Tady čas, no, vítejte u tohoto videa a dneska je to další video z Minecraftu. Tohle video asi po Ondrovém už, takže je to asi 9. díl, jestli se nepletu, když tak máte číslo na obrazovce, jestli jsem to řekla blbě. No a dneska nevím, co přesně budeme dělat. Jak můžete vidět, mám tady hrozně bordela. No, každopádně, můžete tady vidět, že tu mám takovou tabuli úkolů, což všechno musím splnit. Mám tady, že vylepšit portál, to ještě budu dělat, najít krávu, což jako nedám tomu moc naději. Udělat farmy, odkopat kopec za domem a udělat stáje velké pro koně. Takže ukážu vám tady ty farmy, jo, to bych měla sklidit dneska potom. Chtěla bych udělat další farmy, potom... Tady za domem si můžete všimnout, že jsem skopala ten velký kopec, takže to bude chtít tady ten stone ještě nahradit normálně dirtem. A tam jsme začali s novým projektem, kterým se zatím nic moc nedozvíte, takže to bych chtěla taky trochu jako dodělat ještě, protože to ještě není hotové. A ještě jsem měla v plánu jít udělat spawn na normální spawn, kde jsme se tady spawnli, protože mám souřadnice. A... Jo, uvidíme, jestli to dneska všechno v tom dílu stihneme a teď bych šla tady tu díru opravit. No, každopádně já to jdu odkopat, takže teď budete mít asi menší timelapse. Ok, a jak si k mi došla hlína, takže si musím vzít hlínu a dodělat to. A kde mám hlínu? Tady mám hlínu. Oj, nemá nějak extra dost. Takže bych měla zase někde natěžit, protože ještě hlínu potřebuji na tamto. Tady teďka, kde to zadělávám, tak bych si představovala tu nějakou větší stáj pro koně. Jo, že by to tady měl třeba vchod, jo, tady. A takhle by to vylo třeba tam dozadu a tam byly jako ty a tady by byla taková cesta a takhle by vedl vchod, jako nějak takhle. Ty farmy, jo. Ty farmy by teda se přesunuly určitě. Přemýšlela jsem, že bych udělala rohy z tohoto, ale to dřevo je pro mě až moc jako náročné na mě. Nebo jako získat, náročné získat pro mě. Představoval jsem, že tady, když ty farmy zruším, tak byl třeba... Nevím, možná obok dál spíš.
Aha, jo, tu máme. Tak. Ty vole. No, co teď? To tam budu muset doma asi zastavit půl blokama. Bude to zastavit půl blokama. Nějaký dřevo máme, já jsem teda vrátím ty saplingy a chtěl bych si jít podívat k tomu Ondrovi, jak to tam vlastně má. Aha, proč mám lodičku tady, nevadí. Budu teda, těžko říct, jestli mám jít vrchem nebo on si tady odstavil snad cestu nahoru, ne? Vždycky jsem někam a vylezla. OK, už to tu má docela dobře rozpracované. To vím, že jo, přesně tyhle lampy chtěl. Já si byl v nedru, přemýšlím. Tady je potřeba taky, ty lampy koukám, tady to dřevo. No a teď si vím, že to bude mít nejspíš asi celé vyplněné, jak je na tom tady dole. A tady už začal dělat tu cestu. Nevím, jak se tady na tom schody, tady asi nebudu, to vypadá. Yes, yes, yes. A tady se máte ještě na co těšit, já jsem totiž viděla, o co jde. Takže vám můžu jakože předem říct, že se máte na co těšit, hele. Nebudu vám to spoilerovat, ale máte se na co těšit. No, a my teďka už se jdeme vrhnout na pomalu stavbu tady tohohle. Teda já tady teda začnu dělat jenom ty hejbily, no, vlastně. Takže nic. Hej. Ne, tady je blbě. Ne, to má to dokonce 20. No ty kokso. To je 20 hybil na jednu stáj. To máte. Počkat, ne, tady jsou 3. Já myslím, že to jsou 4 vždycky. Aha. To máte 140 hybilů stejně. Já jsem teďka úplně zmatená, jo. Mně došlo, že se počítají ten přední blok. No tak si užijte menší timelapse, takže zatím čau čau. Thank you.
A tady ještě uvidím, jak to bude, tam budou asi spíš normální dveře. No vidím, ještě to tu nějak teda osvítím líp. Hej, já si myslím, že dobrý, tady pak budou ještě nějaké okna určitě. Tohle povede celkově takhle nahoru. Nějak ta střecha, to udělám asi za kamerou, jo, tohle za kamerou, protože to je také nudnější. A dokud tu jsem, tak nakrvím těma čtyřma vítama ty ovce. A to si vezmu zpátky. A pak jenom si opravím toto. Ty ovce se tady za chvilku nevlezou. Trošku blbý. Já jsem myslela, že budu potřebovat spát, a tak nevadí. OK, takže to bude pro toto video všechno. Nezapomeňte na toto video dát like, můžete na náš kanál odběr, můžete dělat follow na náš Instagram, můžete také na náš Discord server, kde se často bavíme. A právě z toho Instagramu můžete se jakože mít tu šanci přijít tady na to, a koukám, že už mi tam vyrostly stromy bez vás, takže hned to třeba víc. No a mějte se krásně a čau čau!